Ahoj, vítejte zpátky u nového videa na kanále Killa Pryč. Já jsem Eva a na začátku listopadu jsem se rozhodla jít do sebe a změnit svůj životní styl, abych zhubla víc než 40 kilo a dostala se z obezity na normální váhu. Zatím mám za sebou 8 kilo, ale ještě nekončím a celou svoji cestu tady s vámi od začátku dokumentuju. Ještě než se rozpovídám o minulém týdnu, tak na vás mám jednu otázku. Na čtvrtek totiž chystám video o cvičení a zajímalo by mě, jaký formát by se vám nejvíc líbil. Já jsem si připravila takovou celou cvičící lekci s nějakými cviky, které všichni můžeme dělat doma. No a otázka zní, jestli to video chcete vidět celé nesestříhané a nezrychlené, abyste případně mohli cvičit se mnou, no a nebo jestli dáváte přednost jenom nějakému souhrnu a ukázce cviku, aby to video bylo kratší a vy jste potom mohli cvičit sami. Tam potom samozřejmě bude velký rozdíl v délce videa, jestli bude mít třeba půl hodiny, nebo já nevím, jak dlouho mi to bude trvat, a nebo jestli ho mám sestříhat do těch klasických 10 minut, jak jste u mě zvyklí. Tak mi pište svoje názory do komentářů, ať mám trošičku představu a potom vím, jak mám to video vlastně sestavit, aby vás co nejvíc bavilo. Já osobně si myslím, že tentokrát by bylo lepší to video nechat delší a nesestříhávat ho ani nezrychlovat, abyste se ke mně mohli přidat a společně jsme si mohli zacvičit pěkně doma. Ale na druhou stranu vás nechci zbytečně nudit, pokud vás třeba tyto typy videí nezajímají, tak proto se raději ptám na váš názor, takže mi prosím dejte vědět do komentářů. No a teď už se můžu vrátit k rekapitulaci minulé. Týdne. Začíná mi připadat, že tu nejlehčí fázi už mám asi za sebou nebo se blíží ke konci. Protože tenhle týden mi přišlo, že začínám mít už trošku větší chutě, rozhodně víc, než co by mi bylo příjemné. Snažila jsem se s tím statečně bojovat a myslím si, že se mi to víceméně i povedlo. Ale i tak bych samozřejmě uvítala, kdyby mi to šlo snadněji, neměla jsem s tím takové problémy a lépe se držela toho svého plánu. Tento týden Vláďa slavil narozeniny, takže nás zase čekalo takové to klasické kolečko. Byli jsme u jeho mamky, u mojí mamky a ještě k nám o víkendu přišel Vláďův taťka. Jídlo jsme si ale předem domluvili, dali jsme si čečkovou polévku, hovězí guláš a hovězí pečené maso s bramborama, takže všechno, co je za mě úplně bez problému. Vláďa dostal jako dárek úplně úžasnou chaloupku z toustáku, sýru, šunky a česnekové pomazánky. Samozřejmě jsem vám i trošičku natočila, abyste viděli, jak to vypadalo. My jsme z toho byli úplně nadšení, bylo to úžasné. Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tatter my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll... Ten nápad vymyslela Vláďova mamka a domeček pak postavila jeho švagrova. No samozřejmě jsem neodolala a trošku jsem ochutnala a věřte mi, že kdybych mohla, tak s ním klidně půlku toho baráčku, protože to chutnalo úplně parádně. Vláďa navíc slavil narozeniny spolu se svým 4letým synovcem, který zase pro změnu dostal velký dort, takže i z toho jsem si trošičku ochutnala. A i když jsem neměla celý kousek, ale jenom asi 2 sousta, tak musím říct, že byl fakt výborný a taky bych z něho snědla mnohem víc, kdybych mohla. Ale myslím si, že jsem se držela docela statečně na to, kolik kolem mě bylo všude jídla. Akorát si myslím, jestli právě tady ty ochutnávky, které jsem na těch oslavách udělala, jestli nepřispěly k těm chutím, které jsem potom tenhle týden měla. Po rekordním minulém týdnu, kdy jsem zhodila 1,8 kg, jsem tentokrát nečekala žádný velký úbytek na váze a ukázalo se, že jsem se docela trefila.
Jak jste mohli vidět, tento týden mi šla váha dolů o 0,3 kg. Sice to skoro nic není, ale na druhou stranu jsem ráda, že to aspoň nebylo plusové číslo. Navíc jsem do toho měla ještě svoje dny, takže mi bylo úplně jasné, že tentokrát se žádných ohromujících výsledků nedočkám. Ale to nevadí, já samozřejmě počítám s tím, že každý týden ta váha nemůže jít o tolik dolů. Takže i dál se pokusím držet se toho svého plánu, jíst zdravě, hodně ovoce, zeleniny, libové maso a tak dále. Ale dodržovat ten pitný režim a budu doufat, že třeba příští týden uvidím na té váze lepší výsledek. Počasí venku se nám moc neumoudřilo, máme tady hrozně moc sněhu a ledu, takže jsem zvládla dojít od vchodových dveří k autu. Takže kromě těch oslav narozenin jsme vlastně tento týden nebyli na žádné procházce nebo výletě, takže pro vás nemám do tohoto videa žádný extra zajímavý obsah. Ale když už nic, tak jsem aspoň měla dostatek času na to, abych oficiálně zakončila vánoční sezónu. Už jsem sundala všechny světýlka a ozdobila i vánoční stromeček. Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. Ještě než se s vámi pro dnešek rozloučím, tak pro vás mám jednu věc. Když jsem natáčela video s recepty, tak několik z vás se mě ptalo na to, jaký chlebík si kupuju. Tak tohle je on, mám prázdný obal. Tohle je chlebík, který si beru, kupuju ho v Kauflandu, je mezi baleným pečivem. Je to taková kostka, váží 500 gramů. A je v tom tak 9 nebo 10 plátků. Není to klasický chlebík z pšeničné mouky, ale je ze žitného šrotu. Vůbec žádná mouka tam není. Takže se samozřejmě liší jak jeho chuť, tak i složení. Když se tady podívám, píšou tady celozrnný žitný chléb se slunečnicovými semínky, krájený trvanlivý. Složení celozrnný žitný šrot, kvásek,
který je z celozrnného žitného šrotu a pitné vody. Pak pitná voda, slunečnicová semínka, sirup z cukrové řepy, jedlá sůl a extrakt ze žitného sladu a droždí. A má na 100 gramů má 200 kalorií, 3,3 gramů tuku, 32 gramů sacharidu, z toho 3,2 gramů cukru. A co je za mě super, tak má 9,3 gramů vlákniny na 100 gramů, což vlákninu samozřejmě potřebujeme na správné zažívání. Takže na dva plátky 9 gramů je za mě úplně super. No a z bílkovin má 5,4 gramů na 100 gramů. Samozřejmě klasické pečivo, zvlášť když je ještě čerstvé, chutná úplně jinak a lépe. Ale když si tento chlebík dám třeba zapéct do trouby nebo do horkovzdušné fritézy, tak je pak pěkně křupavý a chutná mi klasicky víc než v tom základním stavu. To by pro dnešek bylo všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a jestli ano, tak mi prosím jako zpětnou vazbu dejte like nebo napište komentář. A pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak moc prosím, když mi tam kliknete na ten odběr. Já doufám, že příští týden už uvidím zase trošičku lepší ty výsledky a třeba se mi i nějak podaří překonat ty chutě. No a spolu s vámi se uvidíme zase ve čtvrtek a jak jsem říkala, bude to video o cvičení, takže prosím pište mi dolů do komentářů, jestli chcete celé video nebo ho chcete radši nějak zkrátit a sestříhat. Já vám děkuju, že jste dnešní video dokoukali až do konce a budu se s vámi těšit zase příště. Ahoj!